Cvičíte rádi? No to je dobře, maminka vás pochválí. A představte si, že tady se oficiálně cvičí na chloupek přesně 100 let. Okolnosti vzniku Sokola jsou spojeny s uvolněním poměru v Rakousku-Uhersku a byly zakládány různé kulturní vlastenecké spolky, ale nová doba si žádala i fyzickou zdatnost každého jedince. Proto se tehdy velmi dařilo různým tělocvičným ústavům. Mezi ně patřil také Český ústav Mali Petrův, jehož jedním ze cvičenců a později cvičitelů byl Miroslav Tyrš, přesně tak. Ten oslovil české cvičence Šmitova ústavu a získal je pro založení českého tělocvičného spolku. Spolu s Juliánem Grégrem připravili znění stanov nově vzniklé tělocvičné jednoty pražské a předložili je na CK místodržitelství v prosinci roku 1861. Stanovy byly schváleny. A tak byla do Mali Petrova ústavu v Panské ulici svolána na 16. února roku 1862, což je datum dnes považované za založení Sokola, ustavující valná hromada. Dostavilo se na ní 75 členů. Starostou byl zvolen Jindřich Fígner, místostarostou později náčelníkem jistě Miroslav Tyrš. Cvičební program byl již tehdy značně progresivní. Kromě cvičení prostných, pořadových a cvičení na nářadí se cvičenci věnovali také disciplínám úpolovým, například šermu, vzpírání, zápasu a vrhu břemenem a základům atletiky. V Sokole byl také bohatý společenský a kulturní život. Konaly se vzdělávací přednášky, hudební, divadelní a loutkové soubory. Koncerty, plesy a zábavy. Mnozí ze zdejší obce se zúčastňovali sokolské práce v Satalicích, Věnštejně a Vekbelích. Myšlenka založení sokolské jednoty ve Vinoři byla často pronášena již před válkou, ale neuskutečnila se pro nedostatek odvahy. Ale potom se sešli inženýr Chmelík, náčelník vinořsko-satalické jednoty Josef Trost a obecní tajemník Josef Nesnídal, začalo to pěkně lítat. Ustavující schůze jednoty se konala 22.1.1922, což je datum téměř cimrmanovské, v hostinci u Karoušků a byl zvolen přípravní výbor, jehož předsedou byl Josef Hofmann. Ustavující valná hromada se pak konala dne 19. března 1922, čili zítra, to bude přesně 100 let. V hostinci u Karoušků se konaly nejenom schůze, ale sokolové zde i v pronajatém sále cvičili. 1. února 1925 ale dal František Karoušek jednotě ze sálu výpověď. Výroční schůze se tak konala v hostinci u Řepků, kde se i přechodně cvičilo a hrálo divadlo. Myslím ale, že i my dnes cítíme, že to tak nějak není ono cvičit v hospodě. Historicky vyjádřeno, to zní asi takto. Sokolstvo se má stát výkvětem národního ducha, ono má být strážcem republiky a vůdcem národa v dobách dobrých i zlých. K rozvinutí a osamostatnění každého jednotlivce i společnosti jest však třeba, aby byl existenčně úplně nezávislý. Prostě výbor se rozhodl pro stavbu vlastní sokolovny. Byly zakoupeny parcely číslo 176 a 178, kde byl písečník a potom na něm byla skládka odpadu. Čili pozemek nebyl ze stavebních důvodů úplně nejvýhodnější, ale při ceně 6 korun československých za metr se to vyplatilo. První kopnutí provedl náčelník jednoty inženýr Chmelík 7. dubna 1925. Slavnostní položení základního kamene se pak konalo 12. července 1925. Celkové náklady na stavbu byly vyčísleny na sumu 240 tisíc korun československých, přičemž ze stavu pokladny prodejem písku i mimořádným darem Josefa Hofmana ve výši 10 tisíc se povedlo sehnat celkem 106 200 korun československých. Neuhrazený schodek tedy činil 133 800 a padl návrh, aby dluhy vzniklé stavbou byly spláceny z výnosu hostince v sokolovně zřízeného. Tento nápad ale realizován nebyl, čtvrtý hostinský by se tehdy v obci neuživil. Vidíte? A dneska tady hospoda je. Aha.
Hospoda tedy v Sokolovně otevřena nebyla. Za to bylo každému práceschopnému členu nařízeno odpracovat 100 hodin na stavbě Sokolovny, anebo za každou neodpracovanou hodinu zaplatit 3 koruny československé. To jsou možná tvrdý podmínky, ale rozhodně to mělo výsledky, protože Sokolovna se otvírala dne 13. září 1925, tedy pouhých 5 měsíců po začátku stavby. Já jsem jenom ještě chtěla říct, že Bára venku před Sokolovnou plakala, že nemáme na Sokolovně sokola, protože to prej musí být. Ale hele, koukejte, je tady. Víte? Hele, sokol. No, asi není na Sokolovně, ale je v Sokolovně. Je to sokol. No dobře, je to sokol. Takže, jak jsme říkali, hospoda v Sokolovně otevřena nebyla. V Brzku, ale vinoští Sokolové, požádali obec o schválení záměru otevřít v Sokolovně kino. Žádost tělocvičné jednoty Sokol o zřízení biografu v Sokolovně doporučilo obecní zastupitelstvo 27. února 1926. Doporučovalo také, aby byly předváděny jenom filmy slušné. Ale jestli tomu tak bylo, na to se podíváme někdy příště. Tak nazdar a tušme se!